10 Popovič, 11 Mostovoj. Trenérem celku je mladý 36letý bývalý vynikající obránce Spartaku Moskva Oleg Romancev, kapitán tohoto celku v minulých letech. Ten nechal sedět na lavici zkušeného Susloparova a postrádá zraněného obránce Morozova. Jaké 11 dal důvěru trenér Václav Ježek do dnešního úvodního utkání prvního kola poháru mistrů evropských zemí vidíte sami v brance s číslem 1 Stejskal, v poli potom 2 Bělik, 3 Mlejnek, kapitán mužstva, 4 Mvitva, 5 Tričův, 6 Bílek, tady nastupují oba celky, 7 Vrabec, 8 Novotný, 9 Kukleta, 10 Černý, 11 Jiří Němec, takže stále bez zraněného kapitána a reprezentanta Václava Němečka. Kdo bude řídit toto pohárové utkání? Hodně a hodně potřebovala. Oba celky se v historii utkali pouze dvakrát. V tuto chvíli byla hra zahájena. Hosté budou útočit, pojďme věnovat hře. Karpin. Pozor, první výtečná akce sovětského celku s číslem 10 tam prostrkával do uličky přihrávku. Sověti by měli hrát podle informace trenéra Romanceva v rozestavení 3-4-3. Šalimov a Stejskal. Mlejnek si tam naběhl, ale těsně před ním od hlavčí. Čerčesov tak trošku nesměle vyboxoval ten míč. Teď to napravil dokonale. Jiří Mostovoj. Obešel Bílka i Bělika, stále Mostovoj Sole. Nakonec to znovu Jiří Němec, který by měl být jedním z motorů záložní řady Sparty. Černý, ten umí vystřelit z dálky. 2-3 by se rád vrátil. Bílek. Mitva. Neodcentroval špatně, ale Kukleta zůstal jako přibitý stát. Nešel za tím míčem, takže Čerčesov zažehnal to nebezpečí bez problémů. Popovič. Po Karpinovi Mostovoj. Šmarov si nabíhá. Byla Mostovoj, který operuje po celé ploše hřiště, přestože bývá uváděn v sestavě jako levé křídlo, zastavil Kukletu, ale pozor, nakonec to byl Vrabec, který odvracel po centru Pozňakova. Mostovoj. Ten rád soluje, to už předvedl po třetí v tomto utkání, naštěstí utkání prvního kola poháru mistrů evropských zemí. Tady jsou fanoušci Spartaku, branku neviděli. Jeho celku Pulkov, Karpin, Šmarov. Úplně volný Popovič. Naštěstí jen do Stejskala. Ještě jednou se na to podívejme. Úplně volný Popovič, sice v dost úctyhodné vzdálenosti, ale měl klid optimální, ani úhelné. Nechme se překvapit. Jezdí Černý, Novotný, opodál Kukleta. Michal Bílek výborně vypálil, neméně skvěle zasáhl Čerčesov. Je z toho všeho druhý rohový kop, podívejme se ještě jednou.
do pravého horního rohu směřoval míč z kopačky Michala Bílka, ještě zezadu. V krásném studijním pohledu. Dobře mířená střela. Jiří Němec. Michal Bílek. Popovič. Dopředu se vydal Popov. V podstatě levý obránce. Pozor! Kulkov. Popovič a Novotný. Domácí stoper ve spolupráci s Janem Stejným. Bílek. Vitva. Trochu alibisticky dozadu. Julius Bělik to přetáhl. Zabojoval Kukleta, Vrabec. Ne, tam byli 4 hráči v bílých dresech a osamocený Pavel Černý. Mlejnek. Vrabec. Němec. Ten umí obejít protihráče. Ještě jednou. Úplně dokonale se mu Bazuleva nepodařilo obejít, takže mu nezbylo nic jiného, než v podstatě v tísni vystřelit dost. Má hodně prostoru. Je to velice ofenzivní obránce. Pěrepaděnko se zbavil Němce. To by mohlo být nebezpečné pro Spartu. Popovič. Pěrepaděnko. Mostovoj na Šalimova, to je nebezpečné. Tyč, gól! A stalo se to, co si nikdo z fanoušků Sparty a naší Kopané nepřál. Po dobré vtipné kombinační akci přepustění Mostovoje na Šalimova tento sovětský reprezentant levačkou velice nádherně trefil míč. Angličanem se dostal ze Stejskalova záda a ve 26. minutě tak vede Spartak Moskva na Spartě 1-0. Škoda, přeškoda. Co se stalo, momentálně se odstát nedá. Sparta musí zapnout. Před 4 hodinou, to bylo v době, kdy padla ta první dýmovnice. Tady vidíte problémy s částí sovětských fanoušků. Tady se snad situace v sektoru pro sovětské fanoušky sklidňuje, i když ještě není všem konec a Sparta určitě zbraně nesložila. Po Karpinovi Šalimov. Kukleta. Dobře na Litvu. Ten to udělal hodně nepřesně. Ani střela, ani přihrávka na Černého. Zdálo se, že Popovič fauloval Novotného, je to asi výhoda. Kukleta. Plují hru. Šalimov. Co scházelo? Hosté stále nebezpeční v útočení. Znovu to byl Igor Šalimov, 21letý odchovanec Spartaku Moskva. Vy tu akci sledujete ještě jednou. Za první mužstvo Sparta. Bílek. Velice šikovně. Jiří Němec v první vyložené šanci Sparty. Vidíte, jak reaguje
na její neproměnění. Ještě jednou Michal Bílek, tentokrát z druhé strany obstřeloval zeď. Brankář Čerčesov sice zasáhl, ale míč se mu od hrudi odrazil přesně k Jiřímu Němcovi a ten v pádu trefil tyč. Teď to je teprve správně vidět. Při opakování teď měla Sparta velkou smůlu. Jiří Němec trefil jenom levou tyč Čerčesovovi branky. Už to mohlo být o moc a moc. Je přímý volný kop. Vitva. Ten se potom agilním úvodu trochu vytratil. Němec. Výborně to provedl. Černý. Vrabec. Půlkov. Bílek bude rychlejší než Popovič. Ale také Pozněkov správně vystartoval na Černého. Pěrepaděnko, Popovič. Rýsuje se nebezpečná akce. Naštěstí Šmarov se k míči nedostal. Němec. Bílek. Kukleta. To je skvělý driblér. Výborně Kukleta. Hraje se dál, hraje se dál. Teď mám pocit, a chci ho zkonzultovat s Tomášem Matějčkem, že Roman Kukleta byl už spokojen s tím, že je v pokutovém území a zdálo se mi, že trošku hraje na pokutový kop místo, aby se snažil dotáhnout tu akci do konce. Co si myslíte vy? Myslím si, že je škoda, že to nedotáhl už do konce. Už neměl čas na to, už asi neměl sílu. Teď si to mohli vidět ještě jednou, že se dostal do dvojbloku sovětský. Ještě něco kolem 7 minut do konce prvního poločasu. Bylo by výborné, kdyby Sparta srovnala skóre, ale pozor na Pěrepaděnka. Dobře Vrabec. Rozhodčí moment. Pěrepaděnko. Šmarov. Utekl Tričuchovi, stále Šmarov. Nebezpečná situace. Němec. Asi nejlepší hráč Sparty v dosavadním průběhu utkání. Ještě jednou individuální akce a střela Jiřího Němce. Teď se mladý Celek. Vidíte sami, jak se chýlí první poločas k závěru, pokud hlavní rozhodčí něco nenastaví. Roman Kukleta! To snad není možné, to snad není možné. Čtvrtá šance Sparty v prvním poločase a stále prohrávají letenští 0-1. Černý, Němec to byl Černý a potom Roman Kukleta se dostal k míči, který mu sedl na jeho lepší levačku. Co je to platné, když trefil přesně Stanislava Čerčesova. Do třetice jste viděli Němec. Osamocený Šmarov. Úplně hladce obešel Novotného. Nebezpečná situace. Někonce našel Popoviče, co scházelo. Co scházelo. Naštěstí pro Spartu, vidíte, Popovič se drží za hlavu. To byla více než jasná gólová šance. Ještě jednou Šmarov velice chytře přehodil vracející se hráče Sparty. Popovič placírkou přímo z toho centru. Naštěstí netrefil Stejskalovou branku. Siegl pouštěl. Petr Vrabec. Šikovně Siegl s Kukletou, ale bylo to příliš. Šmarov. Ano, Sověti mají výbornou techniku. Šmarov. Tentokrát je dobře Jiří Novotný. Kartu. Průbojný Siegl. Pátý rohový kop po jeho střele. Jeho dravost
zatím platí. Vidíte, tam si nerozuměli. Kdo pak to byl? Bazulev s Popovem. A Novotný. Siegl tam je. Před Kukletou Čerčesov, Bílek. Výborně postavený stál Čerčesov. Reflexivně vyrazil, co Mlitva. Kukleta. K bráně sovětské obrany nepodařilo najít, ale ještě stále zbývá hodně minut. Pozor na Popova. Mostovoj elegantně. A už je to špatné, už je to hodně špatné. Šmarov, kapitán hostujícího celku, dává v 11. minutě druhého poločasu druhou branku hostujícího celku. Podívejte se ještě jednou. Popov centroval, Mostovoj elegantně technicky pravačkou přisunul zadovkou na úplně volného Šmarova, to je vyhlášený kanonýr, znovu levačkou jako předtím Šalimov, přesně do pravého dolního rohu Stejskalovy branky a nebylo o čem diskutovat. Naprosto dokonale trefeno k tyči, i když z tohoto pohledu se zdálo, že Roman Kukleta, Bělik, Mlejnek, Litva, ano, v tomto prostoru se umíří Němec pohybovat, pokazil to Černý, fotbalista se skvělým tahem na branku byl faulovaný Popovem. Michal Bílek to umí z obou stran pokutového území. Uvidíme. Tak Roman Kukleta. Výborně to provedl, stejně jako v prvním poločase Michal Bílek. Ale zase je z toho všeho jenom další rohový kop, teď už 7. Znovu se můžete podívat. Ta střela šla nějakých 20 cm. Kukleta. Zastavil. Zatím nedaří tolik jako v té první půli. Černý. Šikovně na Němce a elegantně. Na jedničku. Trošku okatá snaha Bělikova. Pozor teď na rychlý protiútok, který táhne Pozňakov. Zezadu nabíhá Pěrepaděnko, už má míč. Výborně Mlejnek. Pěrepaděnka. Tady se chystá střídání v hostujícím celku. Hráč Valerij Popovič, jenom o rok starší, takže mládí za mládí. Uvidíme, jaké taktické pokyny dostal a přinese na hřiště Evgenij Bušmanov. To bylo akrobatické od Pavla Černého, zády k brance se pokoušel překonat Čerčesov. Ještě jednou po 8. rohovém kopu. Šalimov utekl i Bělikovi, i Sieglovi. Ale se to tak říci klasifikováno jako špatné vázování. Tady jsou fanové. Šmarov. Bělik.
Teď to byl takový biliár po Mlejnkově střele. Poddaný. Ten má zřejmě trému při svém prvním startu v poháru. Dobře uvolnil Kukletu. Ale ten celou akci, jak se říká, zazdil nepovedeným centrem. Sparta naopak bude muset bedlivě střežit toho tomu, že Šmarova, vidíte, jaké má zrychlení. Naštěstí Němec zablokoval ten centr. Pěrepaděnko. Siegl. Neprovedl to špatně, nevzchopila, byť k zoufalému náporu. Možná teď Petr Vrabec, ano, byl Snaja Presňa, kde Oleg Romancev trénoval. Teprve teď dochází k tomu střídání, vidíte Dmitrie Gradilenka. Už je ve Spartaku 3 roky, ale zatím mnoho příležitostí při svém, je to pochopitelné, mládí nedostal. Karpin v úplně volném a odkrytém prostoru. Šalimov. Tak. Pozňakov to byl, který odvracel. No, než pohárové utkání v Hongkongu Sparta porazila Spartak Moskva, což možná někomu dodávalo optimismu před tímto utkáním. To byl Kukletu střelecký. A tomu jako je ráz, no. Škoda, že je zraněný. To je samozřejmě pravda, že po odchodu takových osobností... Pozor! Tam se už dostával do šance Roman Kukleta. S míčem to umí, ale nedokáže to vždy prodat. Bělik. Ten schází. A hned tak Spartě nepomůže. Konečný hlízk je tady. Ani sekundu nenastavil rozhodčí Mumenthaler. Sparta Praha prohrála doma na Letné, což je určitě škoda se Spartakem Moskva, ale prohrála zaslouženě 2-0. Branky ho střídali Šalimov a Šmarov.